Zdar, tady Staroidy, vítám u dalšího videa. Dneska se podíváme na Zemanovy rudý trenky, mám tomu tematický tričko. Uděláme mu radost, zareagujeme na to, stejně jako zareagovali úplně všichni ostatní. I když k tomu, co řeknu na závěr, to úplně nesedí. No, ale uvidíme, tak jdem na to. Tak druhý pokus, nejenom, že jsem přemýšlel, čím to, tak třetí pokus, nejenom, že jsem dal druhý pokus a ještě předtím jsem natáčel chvíli, a ještě předtím jsem přemýšlel, o čem teda ten Zeman na pálení rudých trenýrek bylo. Tak to bylo předtím, než předtím na třetím pokusem. Jde o to, že jsem teda přemýšlel, co zatím bylo. Jo, a samozřejmě zatím je spousta nějakých teorií a já nejdřív řeknu to svojí. Protože, no bo takový to, co je zatím úplně evidentní, jako proč zatím hledat nějaký tady úplný věci, jo. Zase Zeman si chtěl prostě udělat srandu s novinářem, což se mu prostě podařilo, úplně se s nima vytřel tady, jak by se dalo říct. Jo, jak tam všichni naběhli, jak mouchy kolem lampy a čekali, co řekne, ale zase se nemůže divit, protože to je prezident, jo. Takže jako, zase tak úplně mu to nevyšlo, dobře, sorry. Jo, protože prostě, co ty novináři mají dělat, no ale já jim poradím, co mají dělat, na konci jim to poradím, tohle videa. Jo, ale prostě se to tak jakoby sešlo, protože měli tu schůzku s Babišem a s tím Benešem, tak si řekl, no tak potom uděláme jako nějaký briefing a ty novináři si budou myslet, že se to bude týkat toho a že Temelín a tohle. A já tam prostě si z nich udělám srandu, takže spáli ty trenky, který už měli asi připravený na nějakou vhodnou příležitost, tak to teďka využili, jo, zase tak promyšlená akce to nebyla. Jo, to stačilo tak den na zorganizování, den dva, bylo to. Takže prostě to bylo čistě zatím, že chtěl udělat, za prvý to bylo pro ty novináře, nebo bylo to prostě se gesto pro ty jeho voliče a pro lidi, co ho podporujou. Jo, že si udělal srandu zase z novinářů, že jakoby si udělal srandu z těch kavárníků s těma červenýma trenkama, že jim je jako spálil a tím jakoby nad nima zvítězil. A to je všechno. Jo. Takový to, že zatím někdo dělá nějaký význam, že jako navíc nemá, že už jako nezvládá tolik ten prezidentský úřad, že má mít těch návštěv různých akcí, což taky se teď o tom psalo. Takže to jako, že už tak aspoň dělá takový to jako příjmy a že to je nějaký postpubertální období, říkal Honzek DVTV. A že zatím je něco důležitějšího a že by novináři teď měli analyzovat, co je zatím důležitějšího. Já si myslím, že ne, že to je prostě tohle, co to bylo, tak to mělo být. Prostě si udělat srandu a ukázat, že já jsem jakoby nad věcí a můžu si dělat prostě, co chci. Jo. Zemanovi je jedno, že to není vůbec hodno toho jako úřadu, že by se mohl chovat trošku jako ne takhle jak puberták, nebo ne, jak děcko, to ani není pubertální tohle, jo. Že by se mohl chovat trošku vážně. Jenže nejenom, že to není jedno jemu, ale jemu to není, ono to není jedno ani těm lidem, co mu fandějí, že jo. Ti se teďka strašně smějou. To bylo vidět dobře na Facebooku, to mi je Okamury. Kde on napsal, jo, když tady tyhle ty vyvěsej ty trenky, nebo ne, média, když jsou strašně hotoví z toho, že se vyvěsily ty trenky, tak jako jo, ale když teďka naopak zase, jakoby teda pan prezident je spálí, tak ty novináři se na to stěžují, že to je ostuda a tak, jo. Že ať si trhnou nohou, že prostě předtím jsou hotoví z toho, že někdo vyvěsil ty trenky a tady Zeman je pálí a to je uráží, jako, jo, že neurážilo to, že vyvěsily ty trenky. No jenže to zase poměřuje trochu nepoměřitelný, protože prostě tam za prý to byl dost akrobatický, až takový teroristický úkon od toho ven, že vylezli teda na tu střechu a vyměnili tu standardu. Bylo to v nějakém období vypjatý, takže to prostě sedlo do toho kontextu a teďka tohle nesedlo nikam, jo. Tohle sedlo akorát Zemanovi do jeho prostě pubertální agendy, jo. No a že se zatím hledají ty hlubší významy, jo, že to mě přišel úsměvný Standa ze Standa Show, co psal na Facebooku, že teďka všichni zase kolem toho takhle jakoby se slítnou a píšou o tom, protože to má takhle mediálně zabrat prostor, protože v tu samou chvíli oznamovali kandidaturu do Senátu Fischer a Drahoš v Praze. A tím pádem se vůbec o tom nepíše a píše se o tomhle, takže to byl jakoby ten účel, nebo on to tak spíš jako, asi to nemyslel úplně tak jako 100% vážně Standa, ale dále tam fotky z Facebooku, že se víc dílí to s těma trenkama. To je taky tohle blbost, protože oznámení kampaně do Senátu rozhodně nevyhrává senátní volby, jo, takže tak. Takže to zase tak jakoby není. To spíš souviselo s tím, že to bylo čistě potom setkání s tím Babišem.
Ještě lepší by to podle mě ale Zeman udělal, kdyby počkal na výsledky toho referenda, co budou dneska. Jenže, nebo co už jsou, než to vydám, tak už to je jasný. Jo, já si myslím, že hlasovali pro. A že ta vláda vznikne. Jo, že by si počkal potom, jenže to je zase taky, to by bylo v jeho případě nejistý, protože to referendum může dopadnout různě, je tomu důležitá věc. Jo. To jednání o tom Česu nic moc neovlivnilo, takže tam pak takovou taškařici mohli. Kdo ještě o tom psal? No, šítil se tak, jakože to bylo nejtrapnější od Husákova projevu. To je přesně ono, jo, že tam ty, tak už asi přibližím závěr. Já ještě o tom dobře psal ten Ondřej Neff na Neviditelným psovi. Protože tam má dobrý úvod o tom, jak se pálily dřív standardy a vlajky. Jo. Když se vlastně porazili nějakou jednotku nebo pluk, který měl tu svou zástavu, tak prostě když byla zničená ta zástava, tak ten pluk se musel rozpustit a je to taková jako potupa. Takže to je přesně ten význam, to se mi tam líbí, že proto on pálil ty trenky, že to je důkaz toho, že já mám navrch nad těma kavárníkama, co tady prostě mě dávají různý trenky, tak prostě to už je dávno pase. A já jsem teďka king situace. Zase to byl takový trošku návrat, flashback Zemanu k tomu, jak vyhrál ty volby a jak říkal, že ty, co s ním nesouhlasí, že mají držet hubu a tak. Že teďka na 4 roky to je naše, nebo na 5 let, říkal. Tak to byl návrat k tomu. Ne? A pak tam píše teda s tom, že chtěl prostě zase ty lidi nasrat a to se mu povedlo. Ne? Takže tak. Jo, ale jak se nad tím rozčilou ty novináři a jsou z toho takhle jakoby hotoví a tak, no. A to byl přesně ten účel, jakoby já být jima, tak spíš jakoby to moc nekomentuju, no, takže možná ten styl jako šídlo, který tomu jen řekl pár věcí a už nic, jo, nebo Fendrich o tom psal tak jako taky jako zasvěcenějíc, jakože mu neskočil tomu úplně na led. Jo, ale takhle to prostě je, no, jenže, jak jsem říkal, no, neříkal jsem to na začátku, neříkal, to bylo v té verzi, to jsem vystřihnul, co jsem nenatočil, že, nebo jsem to říkal, nevím, to je jedno, ale že Zeman prostě se strašně musel, to jak říkal ten Honzej, že se musel strašně chichotat úplně, když prostě to ohlásil, teď oni začali spekulovat, co to bude a aplikace a pak začali ty vtipný jako sásky, co by to mohlo být a on tvrdil, že to tvrdili ty novináři, ale ty novináři to netvrdili, to tvrdili sáskovky, no, a tak to je jedno. Zase byl ten jeho vtip a útok na novináře. Jo, ale a musel se takhle tetelit, že se tam teda ty novináři takhle slítli kolem něj a čekají, co on teda řekne a on pak udělal takovouhle půlkovinu, tak se tomu musel chechtat, ale jako čemu se diví, když je prezident, tak samozřejmě, že ty lidi tam prostě si ho, ty novináři budou si ho poslechnout. A to samý, tam byli zahraniční novináři, že jo, takže teďka ještě zase v zahraničí máme tady tohohle prezidenta, no. Ale ty jsou stejný, ty zahraniční novináři, taky to teď budou zase analyzovat a budou to, prostě to úplně ovládne ten mediální prostor. A to je ta moje rada těm novinářům. Příště, až Zeman vyhlásí nějaký takový debriefing, kde hlavně nebudou ty otázky povolený, novinářský, to znamená, že prostě se nic nedozvědějí, než co jim řekne ten Zeman, tak ať tam ty novináři prostě nejedou, ať tam jede jenom ČTK, nebo jeden nějaký štáb, ať se domluví třeba. Ať tam je prostě, ať tam je jedna kamera a tři novináři kolem toho. Ať to natočej a my to pak všichni uvidíme v televizi a nemusí se strapňovat, že tam takhle budou a sledovat, jako co se bude dít. Jo. Jakmile tam bude jasný, že nebudou padat otázky, tak není nutý tam být. Jo, to ještě ovtáček pak říkal, že je zve zadarmo do té na tu výstavu těch symbolů české státnosti nebo něco a že to je zadarmo vstup. Zeman taky ještě to dodal, že to je zadarmo. Si zase rejpnul do toho, jak novináři chodí na ty vždycky bufety a tak, že se zadarmo můžou pak najít, jo, to je tak jaký folk, no. Má je vrsti, no. A jediný, co může fungovat, je prostě ho fakt ignorovat, jako. A neřešit to a nenatáčet potom videa na YouTube. Tak. Příště to tak udělám. Napište mi do komentářů, co si myslíte o této celé akci. Vy to Zemanovi faníte, tak to určitě oceníte. To se vám nedivím. Jo, já se nad tím nějakého neporušuju, prostě to dělám nejhorší věci, to mě víc vadí to, co dělá ty jiné věci, než že tady pálí nějaký trenky. To bylo docela jakoby dobrá promyšlená akce. Ty mikrofony měl docela blízko té vody, to jo, jsem si říkal, to by se mohlo stát, no, a tak to je. Takže mi napište, co si o tom myslíte a to stačí like. Si to asi úplně nezaslouží. Co je? Zatáčíš? Tak jo. A uvidíme se u příštího videa. Jo, tohle už jsem chtěl nějaký natočit, tak to je dobře, že se to docela povedlo. Tak jo, tak se mějte. Čau.
texty, dámy a pánové, to prostě Mozart elektronický hudby. To v tom neslyšíte.